Sau lidi, sau. Opět jsem tu já, Matějko, s hruškou, jenomže hruška teď, jo tamhle, jak vidíte asi, vidíte ho, jo, tyhle, to se nedá řídit, bez jedu, počkejte, jsme nahoře, to je to nejlepší, jo, tady máme hrušáka, no a dneska pojedeme, to mám nějak blízko u sebe, ne? Nic, ještě dám. Wow. Jo. Jedem. Ty vole. Ty vole, jedeme tam, vole. Jedem. Tak. To tak přehodím na trojku. Autítko tady. No samozřejmě opět jdem tady. Jdem po téhle cestě. Hruška. Ujede, koukám, že? Zahrává však, jo. Jaj. Tady to asi je krásné. Tady jsme, že jsme. Krásně. Tady to teď je. Vrm. Pojď za mnou. Kam pojedeme? Počkej, až budeme sjíždět z kopce. Bacha, auto asi pojede, ne? Musím před tebe. Bacha, auto. Uj. Tady nahoru. Neřek. Tady k Vietnamcovi pojedeme takhle. Pojedeme jakoby tady takhle k Vietnamcovi. Ty? Honzo, ty se postav, chtěl skoro obrčně natáčet, jo tam? Proč? Ne? Ano, máme mluvím. Tak čekej, tak tam dojedeme oba. Tak to nejdřív přijedem. Přijedeme tam oba.